Pěkný den, vítejte u sledování magazínu U nás v kraji. Pojďme se podívat, co nás dnes čeká. Ředitelství silnic a dálnic začalo stavět úsek D3 Staré Hodějovice Třebonín. Na krajském úřadu se ve čtvrtek konala konference BESIPu. A zástupci Jihočeského kraje, policie a pojišťovny předali poděkování zachráncům dvou lidských životů. Pátek úderem 11. dopoledne byla slavnostně zahájena stavba druhé části obchvatu dálnice D3 Staré Hodějovice Třebonín. Úsek dlouhý 12,5 kilometru by mělo postavit italsko-slovenské sdružení firem. Stavba za 7 miliard korun má být hotová v létě 2022. Symbolickým poklepáním do kamene za účasti významných hostů začala dnes dopoledne stavba dálničního úseku D3 Hodějovice Třebonín. Slavnostním poklepem. Spolu s úsekem mezi Úsilným a Hodějovicemi bude tato stavba tvořit obchvat Českých Budějovic, který odvede z města veškerou tranzitní dopravu. Výstavba druhé části bude spuštěna během následujícího měsíce. Celý obchvat o délce 20 kilometrů bude následně zprovozněn v roce 2022. Spolu s rozestavěnými úseky mezi Bošilcem a Borkem bude v realizaci už 40 kilometrů dálnice D3. Pro mě je velmi příjemné vědět, že se další úseky na hranici připravují. Jsou většinou ve formě územního rozhodnutí, takže i tam bychom mohli začít brzy stavět a já věřím, že ten termín dokončení na hranici se splní. Se stavbou dálnice se začalo v roce 1988. Hotova měla být v roce 2010. Podle hejtmanky Ivany Stráské by proto dostavba dálnice měla mít v současnosti od státu tu nejvyšší podporu. Za tu dobu se vystřídalo, myslím tím od roku 2008, kdy já jsem nastoupila na kraj, 11 ministrů dopravy a 9 ředitelů silnic a dálnic. To znamená, že jaksi ta stabilita potřebná k tomu, abychom mohli něco zrealizovat, tam není. A já si myslím, že stát by měl velmi, velmi direktivně v určitých případech prosazovat svůj veřejný zájem a dálnice bezesporu tím veřejným zájmem je. V České republice si myslím, že ten největší problém v současné době je, že jsme si po těch změnách v 89. situaci poměrně zkomplikovali. Je to reakce na to, že se předtím nikdo nikoho na nic neptal a stavěl, kde chtěl. Teď jsme se dostali do situace, že se ptáme každého na všechno a trošku jsme zapomněli na veřejný zájem. Jeho česká část dálnice by měla být k hranicím s Rakouskem dokončena do roku 2024. Ve čtvrtek se v budově krajského úřadu konala konference BESIPu. Její náplní byly přednášky a diskuze na téma dopravy. Předávalo se i ocenění za celoživotní přínos BESIPu. Ocenění letos získala Liběna Flachsová, která už 17 let vede automotoklub na Malém Jordánu v Táboře. Předal ho krajský radní pro dopravu Jiří Švec. Moc děkuji za všechny, my si vážíme vaší práce moc. Každý rok tady oceňujeme jednoho pracovníka, ono těch lidí, kteří se zabývají vlastně dopravní výchovou na školách a různých kroužcích dopravních, jsou desítky v rámci celého kraje, možná stovky, a my bohužel můžeme vybrat nebo ocenit jenom jednoho, takže tentokrát to byla tato dáma. Samozřejmě na doporučení svých kolegů z Tábora, z městského úřadu v Táboře. Paní Flachsová byla z ocenění dojatá a překvapená. Strašně si toho vážím a je to právě za tu výuku. Hlavní náplní práce paní Flachsové je dopravní výchova dětí, zejména malých cyklistů. Právě tam se totiž kluci a holky naučí základy, které jako budoucí řidiči automobilu využijí. Záleží, jestli to je městské dítě nebo venkovské dítě. Městské dítě na tom kole občas balancuje, neumí, když to vesnické dítě veme kolo a jede. Kromě ocenění se ale na konferenci řešily i zásadní témata. To setkání slouží k tomu, aby se tady popovídali nejenom kvůli ocenění, ale aby se tady popovídali o nejnovějších trendech v dopravě, aby se tady popovídali o nějakých, já nevím, návrzích, co se týká třeba legislativy. Určitě tady řeší provozovatele vlastně dopravních hřišť, kterých máme v kraji taky hodně, tak tady řeší nějaký další společné projekty. Řeší tady určitě třeba nějaké věci, které se týkají přímo školní výuky ve vztahu dopravě. Sám radní Jiří Švec nám na závěr prozradil, jaký je řidič. No určitě skvěle, to je jasný, ale myslím si, že bych taky potřeboval někdy možná nějakou výchovu dopravní, protože samozřejmě ta rutina, když přichází časem, tak člověk už třeba ztrácí někdy pozornost a tak, ale myslím si, že asi celkem dobrý. Záchranu dvou lidských životů berou jako samozřejmou věc. Nerozhodovali se ani vteřinu. Bez váhání se vrhli do ledové vody, aby zachránili dvě ženy z potápějícího se auta. Tímto zachráncům slavnostně poděkoval krajský radní Antonín Krák.
28. ledna. Kolem 8. hodiny ráno jela řidička Škody Fabia směrem od Českých Budějovic na Trhové Sviny. Ve Stráškovicích dostala smyk a vyjela do požární nádrže. Tam se auto převrátilo na střechu a začalo se potápět. Pod hladinou zůstala řidička a její spolujezdkyně. Rozhodovali vteřiny. Z auta a ledové vody jim pomohli a poskytli první pomoc Jiří Vávra z Čížkrajic na Trhosvinensku, Petr Beneš a Václav Matějka z Nových Hradů a řidič posypového vozu správy a údržby silnic Jihočeského kraje Štěpán Gajdoš. Tak jsem vyběhnul, utíkali jsme tam spolu a lezli jsme do té vody a tam jsme museli odházet ty ledy a ploty, které tam byly stržené, no a potom už přiběhli pánové, jsme je vytáhli ven, no a byli tam oživili a nahoře ještě byli ostatní lidi, kteří tam potom pomáhali. Tam šlo o to se dostat co nejrychleji do vody a pomoct jim. My děláme u rybářů, takže nám to moc nevadí, jestli je studená nebo teplá, takže jsme neváleni chvilku a klukům hned jsme pomáhali je vyndat z auta. Díky klukům, no zaplať pánbu, že to přežili ty holky. V úterý dopoledne jim za záchranu dvou životů poděkovali jihočeský radní Antonín Krák a představitelé policie a projektu Gentleman silnic. Určitě jsem velice rád, že mezi 160 dalších gentlemanů silnic přibyli další a jsou to 4 kteří občani, kteří jsou právě z Českobudějovického okresu, ale de facto i z našeho Českého kraje. Já jsem rád za záchranu každého života, který prostě na silnicích tady se zachrání. Víme sami, že v rámci Jihočeského kraje je spousta dopravních nehod právě s těma nejtěžšíma následkami, například s tím úmrtím nebo těžké zdravotní následky. Projekt Gentleman silnic děláme už od roku 2004 ve spolupráci s Policií České republiky a snažíme se aktivně hledat a oceňovat příběhy lidí, kteří významně pomohli u vážné dopravní nehody a kolikrát v mnoha případech skutečně se díky jim podařilo zachránit lidský život. Dnes jsme přidali již 159., 160., 161. a 162. titul. My dáváme v mnoha případech výzvu, aby se nám ozvali svědci různé události, ale z praxe vám můžu říct, že ne každý občan, který jede kolem, zastaví či eventuálně pomůže, tak se nám potom ozve. Tady to je takový úměšný příběh, kdy skutečně, pokud by muži nezasáhli, tak jsme tam měli 2 křížky. Jihočeský kraj dbá na zvýšení bezpečnosti na silnicích. Například v současné době na mnoha místech nechá nainstalovat lepší svodidla, která jsou bezpečnější především pro motorkáře. Hostem magazínu u nás v kraji je Vladimír Remek, jediný československý astronaut. Dobrý den. Dobrý den vám, divákům. Jsem moc ráda, že jste navštívil Českobudějovickou hvězdárnu České Budějovice. Vy jste tady, přestože tu nežijete trvale, strávil velkou část svého života. No, řekl bych, že vlastně ne tak dlouhou, rané dětství, řekněme zhruba do 10 let a potom střídavě, kdy jsem nastoupil v 70. roce k místnímu útvaru, ale to jsem v průběhu toho jsem odcházel, přicházel a vlastně od roku 78 žiju v Praze. To je pravda. Ale tady byla ta zajímavá část, protože tady jsem zažil jako 9letý kluk start prvního Sputniku, to tenkrát bylo halo, to si dneska ani lidi neumí představit a mě to docela ovlivnilo. To byl ten první impuls, kdy jste si řekl, že byste se chtěl někdy nahoru podívat? No možná ještě ne tak, jako že bych se tam chtěl podívat, protože to se nemluvilo ještě tolik o lidech v tom 57. No ale krátce na to ano, protože krátce na to startoval Gagarin, to už jsme bydleli v Brně a to už mi to napadlo, od té doby mi to pronásledovalo. Takže i to, že jste šel na vysokou školu, abyste se stal pilotem, bylo už promyšlené? Ano, já jsem se narodil, když rodiče bydleli u rodičů maminky v Rožnově, což vzdušnou čarou bylo a je pořád asi 1,5 km od letiště, takže jsem od raného dětství slyšel hukot motorů a věděl jsem startovat a přistávat letadla. Nakonec táta byl pilot, takže jsem k tomu měl vždycky blízko. A ještě když ty první kosmonauti a astronauti byli taky z pilotů vybíraní, tak jsem se pokusil a měl jsem štěstí obrovský. No. To, že jste se dostal do vesmíru, viděl jste tu Zemi z druhé strany, to bylo vlastně štěstí. Vy jste do poslední chvíle nevěděl, že se to stane? No takhle, já jsem samozřejmě, když už jsem se do toho dal, tak jsem, když jsem postupoval tím výběrovým řízením a už jsem se dostal do přípravy bezprostřední, tak jsem samozřejmě hodně chtěl a dělal jsem proto všechno, co ve mně bylo, abych jaksi prokázal, že jsem schopen a připraven. No a tenkrát jsem si myslel samozřejmě z té úrovně 30 let, ani ne celých, jaký jsem dobrý, že se mi to povedlo. Samozřejmě s odstupem 40, už více než 40 let, mohu konstatovat, že jsem měl
nebývale velkou dávku štěstí a prostě potkalo mě na správném místě ta situace ve správnou dobu. Vy jste byl ve vesmíru 8 dní. Pojďme nějak zrekapitulovat, čím se to stalo, že jste se tam dostal. Nebyla to zásluha jenom Československa? No, samozřejmě častokrát se kladou otázky, proč zrovna Československo bylo první z těch mezinárodních letů. No, v rámci programu Interkosmos Československo opravdu zaujímalo velmi vysokou pozici. Je těžký říkat podle toho, podle čeho to budete měřit, ale významem, počtem, jak bych řekl, experimentů, prací a to znát tím svým vědecko-technickým vkladem, bylo na špici. Já si myslím, že k té špici patřilo třeba i tehdejší NDR. No a samozřejmě já bych chtěl věřit tomu, že k tomu přispělo i naše prostě chování ve smyslu výkony s Oldou Pelčákem ve Hvězdném městečku. My jsme opravdu nemohli říct ti ostatní, že jsme horší, jo, když prostě to padlo na Československo. Což si myslím, že bylo dobře. No, taky to tak přímo nikdo neřekl nikdy. No. Já vám moc děkuji za rozhovor, přeju hodně štěstí, hodně zdraví, ať ještě předáváte dál to, co se vám poštěstilo a předáváte dál tu inspiraci. Děkuji, přeju vám i divákům taky hodně zdaru.